A já jsem Aki a vítám zase dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus. Dneska tady máme zase, ne zase, máme tady pokračování Escape the Bacon druhý part. V podstatě minule jsme tady skákali, respektive jsme utíkali z prvních dvou kapitol. Minule jsme se dostali do třetího partu, respektive do třetí části a máme ještě zbylý dvě před sebou, takže v rámci možnosti tři. Chtěli bychom to zjistit a hlavně udělat teďka, což doufám, že se nám to povede, protože zatím to vypadá, že to je dost propracovaný, jako. Nečekala bych to, ale je to dost propracovaný. Bylo tady minule strašně moc laserů a strašně moc smrti, tak doufám, že tentokrát to trošku napravíme tu naší reputaci, protože zatím je na bodu mrazu. To teda hrozný. Je tohle secret. Ne, že bude vody zase pohle bacon. No, kurňa, počkej. Já to musím vychytat, abych mohla na to skočit. A, umřel. No, mě si se teda spadnul taky do té lávy, nebo co to je, ale no. On vylezl ven. On tam je, on se respawnul. Zmetek. Tak, teda to jsem myslela, že se ho teda zbavíme, očividně ne, dobrý, tak to budeme muset teda proběhnout, aby... Počkej, já mám baseballku, ale... Jo, zmlátit, zmlát ne, já ho nebudu mlátit, chudák. Jo, já jsem ho zabil. Lidi musí. Se nemlátěj. On se úplně rozpad, ale toto není člověk, to je bacon. A co to je? Robot? Lidi, vysvětlete Maki, co je to bacon, já to nedokážu vysvětlit. Je to slanina. A jo, ale tak tady je to bytost. Jo, dobře. Tady je to postavička v Robloxu a já tam chci už... Mám dáno, dostala jsem se tam bez úhony na životu. Dobře, já jsem se tam teda furt nedostal. A já jo, a očividně zase tady půjde po nás, tím pádem. Já běžím dál, vůbec nevím, jestli mě to zasáhne a budu doufat, že ne. Vypadá to, že dobrý. Ježiš, tady je fakt dost. Proto máme tu baseballku, ale já vás fakt nechci zabíjet. Já vás nechci. Ježiš Maria, nechci na tom. Ne, tady fuj. Ne. Já jsem zase chcípnul, vážně. Ty jsi zase umřel. Líbí se mi, že tady jakoby celý, to je daný do jedné tématiky, že se tady, nebo respektive do stejných barev, že to není přeplácený. Tady kurňa. Máme nějakou, a tady mě nespozoroval. Máme tady nějakou jako továrnu, teďka to tak vypadá, jako kdyby jsme byli v nějaký továrně a ta toxická voda je jakoby furt stejná, což je cool. Kašlu, Maki. Já jsem umřel. Jo, já furt tady umírám, furt ty podělaný lasery tady. A já jsem myslela, že bude tentokrát už lepší než minule, očividně ne. Kurňa! Tak Vendo, já počkám i s divákama tady na tebe, až sem přilezeš. Jo, přilezu po těch, po čtyřech, viď? Já si myslím, že přilezeš bez ruky a bez nohy. No, teďko jsem se znovu zase, no. Je ztratil. Kurňa, ale už. A few moments later. Na, žeby, Maki, už se blížím, pomalu, ale jistě. Vidím, čekám, že umřeš. Ten bacon jde za mnou furt. Ano, jde. Dobrý, tak ten dobře přežil. Pozor, bo, tady jsou jakýhle ještě věcičky, ježišmarja. Jo, pak tady máme znova bacona, já zase na něj dlabu a běžím dál. Že má tady je fakt hodně, očividně. Vidět, že fakt v té dvojce, kde klonovali je, tak jich mají hodně naklonovaných. Hodně naklonovaných, ale já bych spíš mě by zajímalo, kdo je naklonoval. Jako nějaký hlavní bacon, nebo jako kdo? No, asi pravděpodobně. Nevím, bych no. To tak viděla, nebo já bych tím hlavním, tak to tak udělám. Naklonovala by se si ty sama? Chtěla by si? Aha, asi ne. Nechtěla bys mít Mako klony, jo? Ne, já si myslím, že jedna Maki stačí úplně, že jsem jako originál a zůstanu tím. Co to je? Vylezme, jdem na měsíc. No. Počkej, co je tam? Tamhle, že nejde tam nějaký bonus? Nevím, jdu se tam podívat. Proč je tady týpek kapibara? A vaří... polívku. Nevím, jediné, co mě napadá, že by to byl ten tvůrce tohohle toho escapeu. Já jsem si teďko tady teda jako s ním nějak před toho pokecal, ale moc mi teda jako toho neřekl, takže nevím. Dobře, nic, letíme do vesmíru. Já mám taky blbej dojem, jestli tam, kacena zase, jestli tam náhodou nebude už boss, ale uvidíme. No tam v té čtyřce tam bylo, že to je boss, ale proč je teda i pětka? No tam je jako kredit, jako nějaký jako titulky závěrečný, nevím, ale teda ta kacena s tou raketou je mega hustá. A chudák Šváb, vážně chudák Šváb. On se chytil. Fakt jsme ve finále. A jsme opravdu ve vesmíru. Yeah. To není jenom finálový boss. Hele, tamhle ten velký. Jo, to je on. Jo, Maki si věnuje pozornost velkému baconovi, ale laseru ne.
Jo, přesně tak to ale bylo. Dobrý, tak já už on tam, o něm vím. To úplně čumí úplně totálně po všech. Počkej, to nemůžu teďka koukat, ještě ne, za chvilku můžu. Ale je docela hustý, že každej ty lasery svoje vlastní nemá. Že, jo, to je docela zajímavý. Dobrý, mám to. Tady byl růžek bezpečnosti. Růžek. Růžek bezpečnosti. A teďka čekám, než mi přijede moje plavidlo, respektive nějaký let, nebo co to je. No, vypadá to, že to asi je let. Ale jako jste, vypadá to taky docela jako zajímavé, jak to tady je udělaný, no. Maky. Maky umírá? Umřela jsem, no. Opět jsem skočila moc brzo. A skočila se tady daleko. Mám to. Tady je okej, týpka s dinosaurem na hlavě, dobře. Jinak všimni si potom, tamhle je, nebo až vlezeš nahoru, tak tady je prosím šváb tamhle ve vesmíru. Jo, a jako lítá. Učí se tam dokola. Ještě divný, nek už koukám na toho bejkina, ten je fakt divný, jak čučí. No to tam prohledává, no. Ne, tady počkám. Tady bych umřela, vsadím se, že bych cípla. Jo, jako koukám z jedné strany na druhou, jak kdyby kontroloval nějakou výrobu těch bejknů. Jako jo, no. Počkej, ale teďka si vem, jestli tohle je ten pravý bejkn, anebo je to taky klon, ale vytvořený jako velký, protože si vem, že on, pokud by to byl ten hlavní, tak on klonuje maličkosti sebe. Jo, takhle. Kdo by dělal maličkosti sebe, jak, když taky už nevím, no. Pořádný. Jak jako tady mám jako vydržet? No si, já se tam k tomu nedostanu. To vy si to musíte pořádně jako načasovat. Let's go, tak já jdu na to maky, jo. Jdu to na, nebudu to ani načasovat. Ani se to ne... Počkej, teď se k tomu... Nedostaneš, ano. Já, víš si co, já na to kašlu. Dobře, kašlem na to. Pojď, prosím, jdeme radši na toho bose. Dobře. Ať se k tomu všechno můžeme dostat. Dobrá. Ono si člověk řekne, že to je boss, ale očividně mi musíte jako ještě toho dost velkou cestu prostě jakoby jít. Yeah. Jakože, ještě tam toho je dost. Maky, já jsem u toho bose, ale to není klasický boss. Ne, ty tady musíš na něj něco mířit, tady právě vidím. On po tobě hází věci. On má po mě hodil nějaký obří, právě balvan. What the fuck? Další. Okej, okay. Ečko. Já jsem po něm vystřelil teďko z kanonu. No, já jdu k tomu druhýmu, jakoby, no prostě ten, co je naproti toho, tomu tvýmu. To je cool boss battle teda. Ty vogo, jako musí se nechat, že je hodně propracovaný. Hele, kanon, Ečko. Já jsem vlastně hodila sebe na něj. Jestli minus? Tomu tak rozumím. A co je tady tohle? Tady i zlatý, nějaký zlatý button tady vzadu, jakoby. Jo? A jo, vlastně vidím to tam. No, tam se musíš dostat zase do nějaký další jiný lokace, tyjo. Slič. Nahoru. Teď už jdu. Jdu to vyzkoušet. Dobrý, mám tohoto. Tyjo, tak tohle je hodně cool boss battle. Ne, vážně. On tě hitnul, jo? Ne, spadla jsem. Je! Ludku, on mě laser dává. On mě laseruje. Má laserový oči, jak ten Superman. Prostě až uslyšíš takový divný zvuk, jak kdyby fakt jako laser nějaký byl. Je, už zase! Ne! Jdeš pryč, ne! On mě schodil dolů! Už máme ten laser, teďka se netrefil, protože jsem zrovna to vychytala, že jsem byla v dobrý, jak to říct, za dobrou stěnu. Vždyť jsem teďka tady neměl žádný to červený čtverec. On mě teď zabil. Teďka mám laser zase a teďka divně se takhle klinká z jedné strany na druhou. Je to jako originální boss battle, ale zase je to taky jako nadlouho, jo? Že musíte z jedné strany na druhou, abyste teda, sice nechápu, jak mu ubližujem. Jo, vidíte, teďka máme ten laser. Se vždycky musíte za něco v podstatě schovat. Na jednu stranu zase to ber tak, že to je originální a není to zase jenom jedno a to samý v tom stylu, že po něm jenom střílí se z bazuky a to je všechno. Jo, to jako myslím, ale zase jakože samozřejmě je to v něčem prostě delší, ale to vůbec nevadí. Jste jenom párkrát někam vylezete, ano bože no. Sice nechápu, co po něm střílíme, protože vždycky nás to vystřelí vlastně nás, což je divný. Jo no. Teďka já nevím, kam mám skákat, ty bogo. Dobrý, fuh. Propal si tady tu díru. Kdyby štěkala.
Tak porovina. Ho, to prožívám. A musíte teda z každého kanánu to musíte udělat dvakrát, protože tam je dva ze dvou, že jo, teď už tam ten máme prázdněný. Teďka jdu směrem tady nahoře a pak se ten nejlepší, který je po mý levici, tak ten si nechám teda na konec. Trošku mi ubral, úplně decentně, ale dobrý. Maggie, já už mám teda jenom poslední kanon a mám to hotový. Super. Mně už chybí teda taky poslední kanon, teďka jsem to udělala tak jako, že vlastně na nás pálil, ale prostě nedali jsme se a teda udělali jsme to. Ale on i skáče nějak. Skáče? Jo, on má jednou vyskočil. Hele, mám ho, porazil jsem ho. Vendo, já nevidím, jak to vypadá, když ho ty porazil, to mě fakt nezajímá. A jo, dobře. Vyskočil. Hej, viděli jste to? Vážně jsem se na to netrafila. Mám poslední hit. Černá obrazovka. A respektive konečná. Hustý. Vážně, já na něj zaťukala, jak kdyby měl dveře někde. Pokračování příště jako? Možná, že ještě bude někdy v budoucnu nějaký pokračování, no? Protože ne. Bacon to přežil. Bacon to přežil, nějaký klon. Lidí tam bylo celkem dost, takže si myslím, že jich muselo ještě přijít. Haba, děj. Mně se líbí tady ten šváb, protože to jsou má fanárty prostě od lidí a ten šváb tam. Ježiště, kulínek, máte tady čas? Jak dlouho nám to trvalo? Mám 32 minut a 20 sekund. Takže... Jo, tak počkej, chceš naštvat, mám 32 minut a 18 sekund. Nenaštve mě tam, takže smula. Já doufám, že se vám to líbilo, vlastně máme úplně všechny a upřímně těším se, jestli teda bude pokračování, což by mělo být a těším se, protože to bylo mega, mega propracovaný, takže tak, my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.